Jmenuji se Marek Pitter, je mi 43 let, bydlím v Jablonci nad Nisou a pracuji na Libereckém kraji jako náměstek hejtmana pro řízení rezortu ekonomiky, investic, správy majetku a informatiky. V komunální politice jsem v roku 1998 s tím, že jsem byl zvolen starostou v roce 2002 ve městě Desná. Zde jsem působil do roku 2012 a potom, co jsme uspěli s naší kandidátkou starosta pro Liberecký kraj v krajských volbách v roce 2012, tak jsem nastoupil do funkce náměstka hejtmana Libereckého kraje pro rezort ekonomiky. Pokud bych to zhodnotil na finanční prostředky, tak považuji za největší úspěch to, že se nám podařilo změnit systém nakupování energií, a to prostřednictvím komoditní burzy, kde nakupujeme elektřinu a plyn, a za to období jsme ušetřili Libereckému kraji na 153 milionů korun. Pokud bych to vzal směrem ke stavbám, tak určitě pro nás pro všechny nejvýznamnější stavbou hospic. Pokud bych to zaměřil na kolektiv, na lidi, tak jsem velice rád, že na krajském úřadu pracují kvalitní lidé, kteří jsou opravdu rezortně velice zdatní, a že se podařilo i s řediteli jednotlivých našich organizací najít model takový, aby každý směřoval k tomu, že snižujeme provozní výdaje a tyto ušetřené prostředky můžeme nasměřovat do nových investic, které zlepšují majetek Libereckého kraje. Má práce je mým koníčkem, takže především většinu času trávím tím, jak zlepšit fungování Libereckého kraje. Na druhou stránku dobíjím energii nejvíce se svojí rodinou, která je největší oporou v těch lehkých i špatných chvílích. A osobně jsem velice rád, když mi zůstane trochu času na sport, ať je to běhání, ať je to cyklistika, inline brusle, tenis nebo můj oblíbený golf, který bohužel už několik let spíš se věnuji, takže jednou za rok si zajdu zahrát, protože na to není opravdu čas. Tím, že jsem se přestěhoval z Desné sem do Jablonce, tak volba byla především z toho, že máme zde stejně jako v Desné blízkosti do hor. Dá se během chvilky na kole vyjet vlastně do Jizerských hor na magistrály, v zimě na běžkách. Je tady ideální prostředí na běh, ale mé oblíbené a asi nejvíc navštěvované celoročně místo je zde Jablonecká přehrada, kdy je to velká devíza tohoto města. Dá se zde jednak koupat, dá se zde jezdit na inlinech, dá se zde trávit čas kolem dětských hřišť a myslím, že budoucnost Jablonecké přehrady ještě stojí před námi. Osobně mám rád samozřejmě i běžecký areál, který je zde v blízkosti, člověk tam je během chvilky, takže když přijede z práce pozdě, je osvětlený, může jít na běžky. Mám rád pohledy na Jablonec ze všech míst, ať je to například Petřínská rozhledna, nebo ať je to výhled z dobré vody. To, co považuji za výhodu Jablonce, je i to, že je zde spousta kulturních akcí, která jiná města můžou například závidět. Trochu mě mrzí to, že město jako centrum města je vlastně po 16:00 mrtvým městem, že už tam moc lidí nechodí, a já věřím, že to je jednak dáno stavem těch jednotlivých nemovitostí a nájemci a vlastně i fungováním dnešního režimu. Byl bych rád, kdyby se toto podařilo změnit a nastavil se stav v minulosti, kdy centrum bylo vždycky místem setkávání přátel, známých a časy popovídat.